jmenuji se Jiří Chadraba, je mi 18 let a pocházím z Drobovic. Chtěl jsem si splnit svůj sen. No, tréma, tam mi dělá dost problém. Se budu muset trošku, radši bych se něčeho napil. Čau, Taděl po schodoch, jdeš dál do X-Faktoru. Týden. Ale. Ahoj. Ahoj. Jmenuji se Jiří Chadraba, je mi 18 let a jsem z Drobovic, což je vesnice kousek od Čáslavy. Bojíš se? Celkem ano, ale... Koho? Nejvíc. Koho se bojíš? Když se na mě tak podíváte, tak docela vás, jestli se... Jirko, co budeš zpívat? Stand by me. Ale ne. Ale ano. Ne. Ale ano. Je to krásná písnička, ale... Ne, tak stará, ale krásná. No je. A co stará, máš, krásná písnička. Co máš ještě? Starships, ale to ne. Počkej, Nicki Minaj? Starships? Ne, on se toho bojí, tak zkus. A když tak můžu pak zkusit ještě tu druhou? Ne, máš jednu šanci jenom. Stand by me. Hlas lidu. Stand by me, dám stand populi. By me. Populi, pojď. Pokud se k nám přidajte. I won't cry, I won't cry, you won't cry, no I won't shed a tear, just as long as you stand by me, and darling, darling, stand by me, oh stand by me, now stand. Víte texty, nevím. Víš co, tobě se nemůže nic stát. Fór je v tom, že vlastně se ti nic nestane. Jo. I kdyby jsi byl někde mezi lidožroutama v Africe, zaspíváš, oni zdrhnou. To není jenom český a slovenský problém. Jo. To je i problém Poláků, východních Němců, západní jsou z obliga, ale východní Němců, že mají takový knedlíkoidní jako projev. Jo. Stand by me, víš co? To jako ono to se nepojí, ono to nesfinguje, ono to vlastně nemá žádnou atmosféru. A nemohu ještě, když tak zkusit tu druhou. Zkus tu druhou, ale jenom sloku refrénu, vidíš. Dobře. Jo, ale... Let's go get away. They say what they're gonna say. Have a drink, click, found a bud light. Bad bitches like me is out to come by. Patron on, let's go get it on. Zone on, yes, I'm in a zone. Is it too green? Leave a good tip. I'ma blow out my money. I'm on the floor. I love to dance. So give me more. Till I can stand. Get on the floor. Like it's your last chance. If you want more. Then here I am. Ale jde z tebe krásná taková pozitivní energie. Sice to není intonačně mega dokonalý, interpretačně výrazově je to po nějakých stránkách tak trošku i zoufalý. Jirko, já bych si tvoje CDčko nekoupil. Dobře. Nicki Minaj ma moc nebaví. Ale trsala si. Ale ty si normálně zobral tu pesničku. Ano. A si spravil z toho hit. Fakt jo. Já by som nekúpila tvoje CDčko. Počkať. Ale prišla by som si ťa pozrieť niekde. A si to poriadne užiť. Takže odo mňa máš... Áno! Ďakujem. Spoň jedno. Čo si myslíš, aký si bol?
tak byl bych rád, kdyby postoupil. Protože kamarádi jsou, tam mi pořád píšou, volají a já už jsem z toho z nich nervní a doufám, že zase by se mi smáli ve škole, tak by to bylo fajn, kdyby se mi teď nesmáli taky jednou. Tak prosím tě, já bych zvolil v rámci strategie urychlení tvé smrti, aby jsme všichni naraz zařvali ten výsledek, jo. Tak schválně. One, two, three, four. Ano! Opravdu! To si děláte srandu. Postupuje. To si děláte srandu. Děkuju vám, děkuju. Zdarmatko. Zdarmatko. Tak to je. To si děláme, to neurvalo už. Šťastná rodina zavítá. Zdarmatko. Chyba no, aspoň, že to čekání tady. No. Postoupil! Postoupil, ty vole! Bylo to takový náhlý, tak se na ně začal takový dělat kukuče a nakonec všichni zařvali, že ano. Jakože včetně publika. Jo, jdu dál.